Padílky na lepší trošku, ale dobře, Jondo. Řekni si, Jondo. Kde je lidé? Ať ho líp. Skvělý, ne? Výborně, Eldo. Dobře, Aďo. Dobře, Honzi. Pojď tam. Dobře, Tomáši. Dobře, ty pojď tě. Dobře, pojď. Dobře, pomalu, pomalu. Adame, nemůže kliku, pomalu to musí být. Dobře, Tomáš. Adame, co to bylo? Nezbavuj se toho. Dobře. Dobře. Pojď na výzku, pojď. Šup, házej, rychle házej. Žádáme, pojď! Musíš do prostoru! Nevadí, Eline, Tomášovi, Tomáš se tam měl volnil, nevadí, Eline! Offside. Dobře, Aďo. Pojď se nabídnout tohle hned. Dobře, Aďo.
Brdo, lepší příhra. Předavý, výborně důraz. Dobře. Že to bylo nevadí, dobře, máme hezký ukázek. Hezky to máží, dobře. Dobře. Dobře, výborně, pojď. Řádně, pojď, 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 pojď.